Vidíme, že úvodní skupina se už trochu trhá, ale do cíle letošní jizerské padesátky ještě hodně daleko. Houfu závodníků jsme nyní měli možnost zahlédnout také nestora bílé stopy Ladislava Míku, který zatím nechyběl na žádném startu tohoto závodu. Připomeňme si, že jizerská padesátka se běhá jako memoriál expedice Peru 1970 na počest 15 českých horolezců, kteří tragicky zahynuli při výstupu na Huascará. Dříve tady tito horolezci trénovali a nyní se po jejich stopách vydávají tisíce a tisíce nadšených běžkařů. Dostali jsme zákulisní informaci, že Ladislav Mítka se startovním číslem 16 měl již po startu problémy s mátou. Pardon. Doufáme ale, že to i s touto chtěl. Komplikací se zkušený loupař poradí a budeme chtěl na další mezičas. Pozornost televizních kamer nyní poutají další závodníci, kteří se letos poperou s náročnou 50-kilometrovou tratí. Na trati jsou skuteční milovníci tohoto krásného sportu. A pokud snad někdo chybí, jsou tyto záběry tou nejlepší motivací na přípravu pro další ročník. Ajajaj. Zbeďova nám zavolal Láďa Míka, ať přijedem ten slavný memoriál, na jeho startu on po každý stál. Míří sem celý běžkařský národ, každý si ale jede svůj osobní závod. Být smutná nebo řezáč nemáme v plánu, jsme jen laufaři lokálního významu. Jsme pěšáci bílé stopy do sněhu boří, se holí roty, každý z nás své síly sbírá, nebe je modré a stopa bílá, nebe modré, stopa bílá. Kdo z nás asi není nový, koukal do jeho dresu, kdo by se taky soukal. A není lepší doping než běž! Jsme pěšáci bílé stopy, jizerku my známe jak své boty. Bedřichov své borce už vyhlíží, už se blíží svátek. Nepojede dneska hezky, ten si asi koupil blbý vosky. Vysílení jedem přímo za nosem, vysílání přímým přenosem. Dostali jsme bohužel zprávu, že Ladislav Míka zastavil na Čihadlech, což je zhruba na 32. kilometru a vážení sportovní přátelé, on opouští trať. Někdy rozhodují jenom vteřiny, kdo ostrouhá a kdo má vavříny, ale všichni jsme vlastně jeden tým. Sláva vítězům, čest rozmraženým. Nebe modré, stopa bílá. Sláva vítězům, čest rozmraženým. Nebe modré, stopa bílá. Oh, nebe modré, stopa bílá. Sláva vítězům, čest rozmraženým. Dámy a pánové, můžeme slavit, všichni závodníci letošní jizerské padesátky jsou již zpět na stadionu v Bedřichově. Nezbývá, než vás pozvat na další ročník tohoto legendárního závodu a věřím, že ve stopě nebudete chybět stejně jako Ladislav Míka. Loučím se s vámi jak jinak, než pozdravem z Kol.